nemám mokrý trik. Ready! Proč mi to přestou, vole? Já jsem věděl, že to jebne. To jsem se cítil v Londýně na olympiádě, kurva, ready. Až mi zabrnělo v nohách, tak jsem jebnul, ne? Za podřížku, ty vole. A co se ho vychátře? To bylo obraceně. Můžeš ho obskát. Ty skoč. Furt to mám naopak. Tak co je? Ela, hop. Zacpi si To mi nos. tady háže klacky pod nohy. Ulitý stát, musíš znovu, vole. Ještě jednou tak tě diskvalifikuje, vole. Ne, to byl fakt ulitý stát, ne, jako já se stydím, ale jako nešlo to jinak, ne. To se hejblo, tak já jsem jebnul. Kurva, to špunt, ty vole, vypučený až ve. Špont budeme mít vole v těch skřínkách. 1, 2, 3. Co je? Myslím, nějaké děcko řve.